vás vítám tohle videa, tentokrát zkusíme, jestli jsem gay a nebo ne, jo? A to můžeme zjistit na jediné na internetu, což je Yes No Button, takže zkusíme to. Takže internet, jsem tedy gay? Yes! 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 Lidi, to se mi hezky povedlo, že? Takže nejsem gay, tady to máte. Jo, prostě internet mi to věří. A zkusíme třeba něco i taky něco jiného. Je Denis Belák nejchytřejší člověk na světě? Yes! Yes! Gratuluju. Oh, yes. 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 Nádhera. Můžeme pokračovat. Takže jsem slabý, jsem silnej. Nádhera. Jsem silnej. Tak. Jsem normální člověk. Počkej, co? Takže ještě jednou. Jsem normální člověk. Ještě jednou. Takže rozhodni se. Jsem normální člověk. Ještě jednou, jo. Rozhodnu se si. Ještě dám ti jeden pokus, jestli jsem normální člověk. Jsem normální teda člověk? Tože. Ještě jednou. Rozhodni se. Jsem teda normální člověk? Je. Děkuji ti. Takže rozhodl ses, že jsem normální člověk, ok? Rozhodl ses. Nerozhodl? Rozhodl ses? No já si myslím. Tak. Je Baxtrix nejlepší youtuber na světě? Ano! Jmenuji se Martin nejhorší youtuber na světě? Ano. Tak to se mi líbí, internete. Nádhera. Pokračujeme, pokračujeme i další věci, co je u mě pravda nebo ne. Což by mě taky zajímalo, kdy, kde a takové další věci. Takže zkusíme třeba... je pravda Yes No Button? To je to, co mi vyšlo. Takže Yes No Button říká pravdu? Ano, říká pravdu, dobrý, v pohodě. A já mám tady teďka párek, jo, nedivte se, já teďka jim tady párek s rohlíkem, protože mám takový hlad menší. Tak. Je Denis Belák nejjezdší a příjmení jméno na světě? Není, dobře. Tak. Je mi 5 let? A nebo 10? Je mi 5 let? Není. Je mi 10? Ano. Takže. Co jim? Rohlík? Nebo párek? Jím rohlík? Ne. Ještě jednou. Jím teda rohlík? Já nejím rohlík, takže poprvé se spletl internet. Jím párek. Vidí. Ještě jednou. Jím teda párek. Ano. Takže jím párek. Ano. A jím teda rohlík? Nejím, no, konečně. Takže. Mám nejlepší sluchátka na světě? Nádhera.
A je GTA 5 nejlepší hra na světě? Není. A jde. Dobrý. To jsem nechtěl dělat. Teda, samozřejmě, že chtěl. Ne, nechtěl. Nebo pokračovat. Takže, budu mít brzy vybitej mobil? Ne. Počkej, ještě jednou. Budu mít brzy vybitej mobil? Ne, nebudu. OK. To se spletl, že jo? Dobře. Říkáš pravdu? Dobře. Jsem dobrý? Miluje mě aspoň nějaká holka ze třídy? Miluje mě aspoň nějaká holka ze třídy? Kdybych taky nějakou měla žádu. No, smutný příběh, no to nevadí. Tak. A miluje mě aspoň jedna. To je fakt super. To je fakt super. Říká nic to aplikace, nic jiného, než jenom ne. Tak počkat. Ještě jednou. Takže, počkat. Tak. Takže, počkat. Miluje mě Viktorie Ackermanová. Oh yes! A já jí? Lidi, ta aplikace někdy říká pravdu, někdy ne, jo. Ale OK. Jo, takže jí mám rád. Tak počkej, mám jí rád? Ano. Miluji jí. Počkat, ještě jednou. Miluji jí. No konečně, řekl jsi pravdu. Je můj počítač nejlepší? Jsou moje videa nejlepší na světě? Tak to je nádhera. Abyste si tady to chtěli vyzkoušet, jmenuje se to yesnobutton.com a je to docela dobrý, jo, já si někdy prostě zabavím a někdy mě to baví, no, ale lidi, tím vám chci říct, že nejsem gay a že tady to, co třeba slyšíte, třeba, že jo, někdy ne, tak není pravda. Jo. Teda něco ano, něco ne. Ale ještě jednou. Jsem tedy gay? Ne, vidíte? Internet to třeba řekne, jo? Zkuste si to i vy, jestli jste gay nebo ne. Ale myslím si, že jsme si s tím docela vyhráli. Takže myslím si, že tohle by bylo pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, palec horu a komentář či sdílení. A to můžete dát odběr a to video poslat svým kamarádům, aby mi taky dali odběr. Takže myslím si, že tohle bylo docela dobrý a brzy to pošlu na YouTube, takže se máme na co těšit a brzy vyjde další videjko, což bude, aby se tady začal chovat. Ne, to už jsem vlastně dělal.
Bude to... Já vám to teďka nechci říkat, jo, ale bude to prostě... Já vám to řeknu. Poznámky, které dostávám ve škole. Ano. Máte se na co těšit a zatím šusík a vidíte to. Takže jsem na holky. Ano. Jsem gay. Počkej, jsem na holky. Lidi, já jsem na holky, jo, tak buďte ticho, jo, prosím vás, teďka neříkejte, že to zase není pravda, jo, jsem na holky, jo, tak zatím čau.